Ahoj děti, podíváme se na stranu 10 na úvodní rámeček, který je nadepsaný. Vzájemná poloha dvou polopřímek, které neleží na jedné přímce. Vidím zde tři možnosti, podrobně si je rozebereme tady na tom videu. Takže jdeme na to. Vzájemná poloha dvou polopřímek, které neleží na jedné přímce. Polopřímka AB, počáteční bod a bod, který určuje směr na té přímce, polopřímka CD, aha, a ta teda směřuje úplně někam jinam, takže tyhle dvě polopřímky nemají žádný společný bod, ano, vůbec se neprotínají, takže to je jeden příklad. Polopřímka EF, polopřímka EF, Polopřímka GH, GH, tak tady je jasně vidět, že se křižují a ten společný bod bude zde. Polopřímka JK, takhle dál, bude ještě pokračovat ta polopřímka, jak bylo naznačeno. A polopřímka LM, no ale ty se neprotínají, ty nemají společný bod tady. A tady je napsáno, že tohle jsem ukazoval. A jo takhle, já vlastně mohu ty polopřímky dál protahovat ve směru za ten bod. Mhm, tak tomu už rozumím. No a teďka další možnost. Polopřímka NO. Mhm. A polopřímka NP. Jo takhle, takže ty mají společný bod a tím je ten počátek, ten počátek polopřímky mají jeden společný bod. Počátek. Výborně. Takže teď už vím, dokážu vysvětlit ten přehled. Takže nemají ty polopřímky žádný společný bod. Mají jeden společný bod, buď tady přímo se protínají, anebo se protínají někde v dáli, a nebo je ten společný bod přímo ten počátek. Výborně, takže jsme si prošli vzájemnou polohu dvou polopřímek, které neleží na jedné přímce.